Strážníci městské policie Orlová zasahovali jako první při požáru na Nádražní ulici v místech bývalé škrabárny Brambor. V pátek 3. března byl ohlášen silný požár, při kterém se v budově nacházely 4 osoby. Když sousedé zaznamenali kouř, okamžitě volali jak na linku městské policie i hasičským jednotkám. Hovor městská policie zaznamenala krátce po 9:30. V době požáru se uvnitř nacházeli 3 muži a 1 žena. Už když se policejní vůz blížil k havárii, policisté zaznamenali popáleného muže, kterému se podařilo dostat ven. Poskytl tak informaci, že v budově se stále nachází 3 osoby. Berem. Dobré. Je tam ještě někdo? Ne, já si teď kom a... Bacha, ještě jeden. Tam byl jeden, on tam ještě jeden. Tam ještě jeden vzadu. Pojď. Tam ještě vzadu jeden. Dobrý. Jdeme, chodka. Daj, pojď. David! Kde jsi? Já vím, že jsi kde je. Daj, pojď ven, dělej! My jsme tam do toho vběhli, že? Někteří trochu bez hlavě, protože člověk emoce a nějaké věci jdou trošičku stranou při takovéto situaci a tak jsme je nějak vytáhli od tam. Hasiči, ať přijedou, posledte auta pryč. První osoba byla vlastně v zadní místnosti, takže se probíhalo vlastně tím, tou místností, kde hořelo, že? A osoba, která tam ležela na madraci, nebyla schopna se postavit, má něco s nohama, takže jsem ho vzal a vytáhnul jsem ho vlastně za ramena a tahal jsem ho po zemi z té jedné místnosti, kdy jsem ho vytáhl potom ven. Tam jsem ho položil. No a samozřejmě tam byli další lidé, takže jsme museli pro další osoby. Jo. Takže jsme se nadechli a šli jsme zpátky do toho ohně ještě s kolegou vlastně a s ostatníma. Městská policie začala okamžitě zasahovat a zbylé 3 intoxikované osoby byly vyproštěny a zachráněny. Takže ta první osoba, která na nás čekala už venku, tak byla popalena v obličeji a následně ty 3 osoby, které byly uvnitř objektu, tak byly silně nadýchané kouřem a toxickými látkami. Druhá osoba, jednalo se o ženu, zmateně bloumala po škrabárně Brambor, kde došlo k požáru. Tato osoba byla s pomocí kolegy vyvedena ven, kde se nadýchala čerstvého vzduchu, jelikož se nadýchala z plodin a kouře z dané budovy. Na tomhle zasahu vlastně bylo nejtěžší, co týče té 3. osoby, že vlastně už jsme tam šli několikrát do té budovy, takže jsme se snažili co nejrychleji a nejúčinněji dostat vlastně tu 3. osobu, tu poslední, co nejrychleji ven. A tento způsob byl vlastně, že jsme ji dostali s kolegou ven oknem. Hlavně na vzduch. Hlavně na vzduch. Co ten chlap je v pohodě? Zvrací. Tu na ten beton sedněte. Kdyby se vám jakkoliv přihoršilo, bylo vám hůř, hned nás o tom informujte, ano? Při příjezdu ostatních jednotek byly zraněné osoby předány a strážníci městské policie předali všechny informace. Podrobnosti vzniku požáru aktuálně prošetřuje kriminální policie. Jsem hrdý na své kolegy, kteří s ohrožením vlastního zdraví zachránili z hořícího objektu 3 osoby. Takovýto zákrok vyžaduje určitou míru odvahy a tu dostatečně projevili.